Já jsem nastoupil k hasičskému záchrannému sboru nebo tehdy k závodnímu požárnímu útvaru do Tatry Kopřivnice, a to 1.7.1976, kde jsem vlastně dělal až do května roku 92, a potom jsem přestoupil k okresnímu veřejnému požárnímu útvaru v Novém Jičíně. Nyní to je jako teda hasičský záchranný sbor, kde pracuji doposud. To znamená, že teď, když budu končit, tak budu mít vlastně odpracováno 40,5 roku přesně. Vyjíždí první vůz PN 111 Nový Jičín, Žilina, ulice Vespická, 152. Člověka nejvíc baví práce s lidmi, může pomáhat lidem, adrenalin, jo, a prostě já jsem do té práce, když to takhle vezmu, chodil rád, mě to bavilo prostě, jo, od samého začátku. Těch zasahů je strašně moc, já jsem se to snažil spočítat, když jsem měl tu 60, tak jsem se snažil spočítat, kolik to asi může být, a tehdy jsme se dostali k číslu asi přibližně 10 000, teďka to je hrubým odhadem tak 12 000. A je to prostě opravdu pestré, a těch zásahů bylo tolik a těžko vybrat nějaký specifický. Jo. Si to vezmu povodně v roce 97 nebo 2002, nebo byl to železniční neštěstí ve Studence 8.8.2008. Nebo tragický výbuch plynu ve Frenštátě pod Radoštěm. Těžko z toho něco vybrat. A jako úsměvných voz není většinou, to je prostě smutné. Takže rozhodně klobouk. Skončím, tak do toho strach nemám, protože budu pokračovat dál v jednotce dobrovolných hasičů v Kopřivnici. Takže ten adrenalin si budu udržovat, jo, a jinak jako já mám spoustu zájmů, koníčku, šachy hraju závodně, máme barák s brachou a prostě je toho plno. Takže nebudu strádat a ten adrenalin si budu udržovat u těch hasičů v Kopřivnici.